dálnice D48 z Bělotína do Českého Těšína anebo silnice 1/57. Tyto a tisíce dalších dopravních staveb naprojektovala za dobu své existence akciová společnost Dopravoprojekt Ostrava. Funguje už od roku 1964 a zaměstnává na 120 odborníků v této oblasti. Zabýváme se od těch největších dálnic po cyklostezky, chodníky a tak dále, takže je to opravdu široký rámec a v rámci těchto projektů vlastně řešíme všechny související objekty, ať jsou to mosty, kanalizace, elektrické vedení a podobně. Ostravský Dopravoprojekt, jako jedna z prvních firem zabývajících se přípravou infrastrukturních staveb, začal ve své praxi využívat BIM projekční nástroje a v současnosti už má za sebou několik projektů zpracovaných touto technologií. Především pro ředitelství silnic a dálnic, které vypsalo několik BIM pilotních projektů. BIM vidíme jako další vývojový prvek vlastně toho systému celého projektování a tím, že jsme k němu přistoupili, chceme tento systém rozvíjet, protože si myslíme, že má smysl. Jedním z prvních projektů právě pro ředitelství silnic a dálnic, které v tomto prostředí vznikaly, byla například rampa Mostecká Vsetín na silnici 1/57. V uplynulém roce jsme začali v programu pilotních projektů, které pořádalo ředitelství silnic a dálnic. Vlastně v rámci toho my jsme začínali s BIMem úplně poprvé. Poprvé jsme se setkali se společným datovým prostředím, takže jsme si dělali průzkum trhu, kdy jsme vlastně se snažili zjistit, co bude pro naši firmu nejlepší. A museli jsme se s tímto softwarem naučit, abychom zjistili, který nám bude vyhovovat nejlépe. Nejenom po té silničářské stránce, ale aby byl co nejobecnější, abychom byli schopni vytvořit opravdu cokoliv. Takže pro nás byl už jenom kvůli zkušenostem s tím softwaru nejlepší variantou Civil 3D. I přesto, že ten Civil vyžaduje větší zkušenosti, větší schopnosti, tak ta jeho obecnost, ta možnost vytvářet jakýkoliv objekt, tak pro nás byl vhodnější. Produkty od Autodesku společnost Dopravoprojekt využívá prakticky od začátku. Nejinak je tomu i v případě Autodesk Civil 3D. My prakticky budeme pracovat tak, jak jsme pracovali doteď, protože děláme především v Civilu 3D, nicméně některé funkcionality se bude muset člověk naučit a něco bude muset začít dělat trošku jinak, než byl zvyklý, vlastně jako u klasického 2D. Nicméně nic zásadně extra nového si myslím, že se člověk učit nebude muset. Navíc tento způsob modelování přináší projektantům, ale i zadavatelům a stavebním firmám spoustu benefitů. Má to obrovskou výhodu v tom, že u prvků, řekněme třeba zemních prací, jsme velice jednoduše schopni zjistit třeba, jaký má ten prvek objem. Což je velká výhoda, protože můžeme velice jednoduše zkontrolovat a zjistit, jakou máme hodnotu kubatury násypu například, nebo výkopu. Objemy těles a prvků celé stavby jsou jedním ze základních informačních parametrů, zásadním pro ocenění, realizaci a údržbu stavby. Aby modelování umožní projektantům lépe poznat, pochopit celou stavbu, skoordinovat nejenom tu svoji dopraváckou část, ale i ty navazující profese, takže je snaží potom kontrola kolizí, vlastně naplánování té výstavby a také usnadní rozpočtování. Nedílnou součástí plnohodnotného BIM modelu jsou pak informace navázané na jednotlivé prvky a tělesa, jejichž využití ve všech fázích pomáhá zlepšit kvalitu a zefektivnit realizaci a tím pádem snížit cenu takto připravované stavby. Pro práci s obrovským množstvím dat Dopravoprojekt Ostrava využívá nástroj BIMFeeder od společnosti Arcans Systems, který projektantům umožňuje do modelu vytvořeného v Autodesk Civil 3D hromadně a efektivně doplnit vlastnosti objektu ve formě popisných dat. Vidíme tady velký posun, každý rok se vlastně produkují nové a nové projekty a je vidět, že projektanti se s tím úspěšně naučili pracovat a jsou schopni vlastně dodávat ty modely ve vyšší kvalitě. Takže ten trend je naprosto jednoznačný a směřuje k těm 3D modelům jako takovým. Podařilo se nám v systému BIM naprojektovat již 3 dopravní stavby, za co jsme velice rádi a myslím, že se členíme mezi fakt špičku v České republice tady v tomto.